Pánové, vítám vás u dalšího kamikaze. Jsme to rychle. Kdo se k tomu moc nemá. Přijedem. Vidíme, co tohle ten tank vydrží. A pardon, tady tak jako vždycky. Nabijeme to, trvá nějakou dobu, tam je nějaký odvážný. Akorát mě trošku vadí. No. Teď! Ty vás zase vedle! To na mě chce vystřelit, courem. Ještě kousek. Výš je poničená, rychlost otáčení snížena. Zase vedle. No shit, ty vole, to není možný tohleto. Já se musím trefit aspoň jednou, ne? Teď! Ale tam! To říkám! No, že to můžeš po třetí, tak umřu už. No, jezo. Tak pojď. Hle! No, tak to bylo někdo rozhodnout. Pánové, loučím se s vámi.